Good afternoon from Sochi as we prepare to get underway for the Russian Grand Prix. The championship battle has some time to go yet, but still expect no quarter to be given here on this circuit that made its debut in 2014 and has already seen some classic racing. It's time to go racing then at the Sochi Autodrome, where the long run down to the heavy braking zone at Turn 2 is one of two DRS zones around this 3.6-mile circuit. The other, of course, down into Turn 13. 18 corners make up a lap here today, with an average speed somewhere in the region of 130 miles an hour. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Kimi Raikkonen starts today from pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Hamilton, Daniel Ricciardo, and Verstappen, Ocon, and a Williams, Leclerc, and Roman Grosjean, Hülkenberg, Sainz, Marcus Ericsson, and Gasly, Magnussen, Van Dorn, Sergio Perez. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. And Fernando Alonso, Hartley, and Lance Stroll rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdravím vás, já jsem Ed, Jessica Serena a dneska vás vítám u dalšího závodu první sezóny z F1 2018 za Williams, do kterého odstoupili z 8. místa. Kolik jsi se měl zda po stejný čas jako Charles Leclerc. Takže to odivé, to by si mohl ani kajkem změnil. Změnil se ale, vypadli to by si mohl ale cestovat, protože ta se byl zase ujel, navíc Lestrol startuje z posledního místa kvůli penalizaci asi za překročení limitů polových jednotek. Startuje tady teď dvě řady, na takové zase palivo navíc. A teďka vedle mě Esteban Ocon, Max Verstappen, Daniel Ricciardo. Rybní zatáčka, dobré to nímá! A to je tůsek. Pojďte se podívat. Tady mě zavřel, myslím, že to byl Romain Grosjean. Ano! Tady to už měl Nico Hülkenberg. A už se to takhle sesypalo. Takže restart, no. Jda. Jakové povědám vám navíc. Čiže se teďka zrovna ten pořádem, kolik se s Charlesem Leclerkem má další mela. Na startovací cíle na rovince. Je to pak, se to podívat jako zelo výrovně lépe, ale tady už to přišlo. Uvažuji si, nedá flashback tady. Tak, jdeme do čistějšího dobrého. Teď zkusím na brzdy. Takže jsi se srazil s Danielem Ricciardem.
posunce se na čtvrté místo. První místě Valtteri Bottas před Kyanem Kimim Raikkonenem, za ním už je potom Lewis Hamilton. A že by úplně světla naznačuje. Já to teďka vožu absolutně všude. Vážený potlací na 37, na 43. Proti zrce mi ujela, drží si zatím krásné čtvrté místo. A to jaký máme auto, že by udok pekla. Ale dejte mi pokoj s těmi limitama. Troška srážky se Sebastianem Vettelem, ale vepředu taky bojovali Hamilton s Raikkonenem. A za námi problém, vypadá to na McLaren. Bude asi defekt, jak vidíte asi tak pomalu jízdu. Je to McLaren Fernanda Alonza. Tak pojďme se na něj podívat. To je Brandon Hartley, tady je Lance Stroll a tady máme Fernanda Alonza. Ano, defekt! Tady se pletl dostal venkem přede mě. A musí se teďka bránit útokům Daniela Ricciarda. A taky Romain Grosjean a Max Verstappen taky. Zřejmě Fernando Alonso doplatil na souboje v první sektoru, nebo v souboje v první kole. A safety car! Ukažte. Alonso v boxech. Tento už ho okamžitě využil. Teď se za chvíli blížíme k pit window. Overtake the safety car. You may overtake the safety car. It is waiting to pick up the leader. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. To je asi zřejmě kvůli Fernando Alonsovi, který jede naproti pomalu. Ani pod žavy.
Speed or delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Tak jo, a nestihnu to nakonec. Převrátit před Romana Grosjeana. A dokonce se propadl mimo body. Měl by být 13. Jedno jiný do boxu nejde. A Magnussen je přede mě stejně jako Sergio Pérez. Tady pořád! Fernando Alonso! Ty vole, to si děláte s Lendou, on nezajde do boxu? Fernando Alonso během safety car nezajel do boxu? Tak teď musím... A vidíte, jak tady dělá paseku, Fernando. Give that position back. We are under safety car conditions and cannot overtake. Return the position. Ty vole! Tak tohle, tak tohle ne. Já si myslím, že jdeš, Lenci. Ale samozřejmě, že nějakou plasku nám dělá Fernando. A safety car zajde na konci tohoto kola do boxu. No to si dělají srandu ze mě. Teď mě safety car zase naslal. To je pořád ten stejný bug. Že safety car nepočká. Na zbytek startovního pole a... Odejde dvě tři kola a aniž by ho dojelo celé startovní pole, myslím, že to asi bylo jenom jedno kolo. Ne. A přitom třeba nebo se pořád kluší pomalu. Měl bych být za vodou, to se týče zastávek v boxech. Ale on zůstá se pořád nezajde do boxu. Jo, to už musí někde jít bug hry. Protože v jiných hrách by normální jezdec s defektem už zajel do boxu.
A nějací jezdci jsou v boxech. Tady pořád Fernando Alonso, tady pořád nejel do boxů, nezajel do boxů. Což já přijíždějí okolo zpátky. To je blbost nějaká. Approaching Batmakers. Ani mě Jeff nevaluje, že přijde nás má modrý vlaje. Všechno jsou obaženo ty jak Nico Hülkenberg, tak Carlos Sainz. Pojďme zase šetřit tu energii. A to mi nám DRS-ko. Teďka potřebuji od Lance pomoc, aby zbrzdil tu skupinku za mnou. To dopadne jak chce. Tak tím víkendem bych si měl splavit všechno, co se mi nepovedlo v Singapuru. Ale Pérez mi ujel. No jste si jenom ty budem brzdit zase Fernando Alonso! A zase všechno stále nikdo nezajel do boxu. Ale kdyby jestli s nima teďka bojujeme na prči. Byl jsem docela vysoko, takže ti by měli ještě zajet do boxů a on už je fakt v boxech. Rusko se po dvou sezónách, když se to přesunulo na úvod sezóny, vlastně zpátky k tomu závěru. V uvozovkách bych tam řekl poslední třetině sezóny. Jinak ve všech letech, co se tady jezdí, čili od roku 2014 tady neměl nikdo jiný než tým Mercedes. Dvakrát to byl Lewis Hamilton, jednou Nicholas Beck a jednou Valtteri Bottas. Ale vypadlo, že já spíš jedu tak blbě, že mě skupinka vedená Lance Strollem dojela. A jeden jenom v boxe. Pak to je.
Je to Nikola Hülkenberg. A vede tím pádem jeho týmový kolega Carlos Sainz. Vím, že Stroll byl taky v boxech. A už se na mě dotahuje. Ty vole, a já... nehlídal palivo. Teď se budu muset brát útoku svého týmového kolegy, hned se Strolla. Christopher van Dorn, který si asi zraje lejde. Ty si je v těchto fáze do boxu, ale to útočí. A taky Brandon Hartley. Se stopil van Dorn a... a druhý Renault v boxe. Na čele máme Haas. Tady bojujeme o stupně vítězů. Další bodování za kolizi s Lance Strollem. A dočuju se, že jde taky Kimi Räikkönen. Stejně jako na startu závodu, tady zkouším agresivní útok na brzdy, jsem zase třetí. Jsou zase útok. Opět jsme se čukli. Můžu se podřadit až na jedničku. Aha, na prvním místě Force India, na místě druhém. Zase nějaké problémy. A já se tady musím srát s Lance Strollem a taky Daniel Ricciardo. Povím, že to paráda, třetí čtvrté místo. Jsem si chtěl, že nikdo z vás diváků si nevsadil, že budu nastupních vítězů. Zapínám bohatosti z paliva. Teď jsem v sandviči. Za mnou je to pořád skupina o
od třetího do 19. místa. A těma se bude malé dělat taky Fernando Alonso. Ale teď se musím bránit útoku Daniela Ricciarda a to už nic lehkého nebude. Ty se asi divíte, proč se koukám dozadu, musím se dojít stopu Daniela Ricciarda, jakou zvolí. A už je tam taky jeden Mercedes. Je to Valtteri Bottas. Mezi tím Haas a Perez by ujeli, nevím, kde je ten Haas, asi je Romain Grosjean nebo Kevin Magnussen. Nemá čas teď tohleto vůbec řešit. Bottas a Ricciarda se teď odstrhli od, myslím, že to by mělo být pořád Brandon Hartley. A útok Valtteriho Bottase. Ještě to zkusím na brzdy. No a to vypadá tak, že mám se napřed zpátky v boxe, já si toho nevšiml. Force India na prvním a druhém místě. Force India má zatím jedno stříbro díky úspěchu Giancarla Fisichelli. Belgie po 2009. Kdy Force India zatím pořád drží zatím své jediné pole position. Co byly o stupně vítězů. Myslím, že jsem měl sice doma strategii, můžu za to kovat Jeffovi, a vypadá to, že lepší strategii měli jak jezdec Haasu, tak Sergio Perez. A už mi dochází palivo. Zvýším si energy recovery systém, režim, ale Valtteri Bottas má ještě k tomu skupené zadní čílo. Už se mu dále s Kevin Magnussen vítězí. Sergio Perez je druhý. Ještě jsem se dokázal vláčit. Už jen dvě zatáčky! Valtteri Bottas, kontakt! A je to třetí místo! Yes! Je to bedna! Teď se mě klidně předečte! A radost týmu Haas! Protože Kevin Magnussen byl na první místě. Já se omlouvám za také nízkou kvalitu. Ale nastupní vítězi jsou týmy, které nikdo nečekal. Tady Kimi Raikkonen na šestém místě nakonec. Ten nás vše dojel. Picking up the winner's trophy. Congratulations to the entire team for coming out on top in that amazing Grand Prix. Ano, David Kostel, máš mu naprosto opravdu úžasná velká cena. Protože ty tři týmy a také tři jezdce. Myslíš, že to ode mě bude čekal. Ty si to zase vybral nebo co?
lead at the top has come down after a poor result. Sebastian Vettel, 14th, podívejte se na celkové pořadí. Difficult call, Crofty, but I'd like to say Sergio Perez. Sergio Perez i přes penalizaci ze 17. místa na místo druhé. And here's how things are shaping up in the Constructors' Championship. The lead at the top comes down after a strong weekend from the challenging pack. Another team that excelled today was Williams. Přesně tak. Tým, který exceluje Williams. Čtvrtý Valtteri Bottas, pátý Daniel Ricciardo, šestý Kimi Räikkönen. To je pořadí, které jste si mohli všimnout. Sedmý Lance Stroll. Velká porce bodů pro náš tým. Osmý Brandon Hartley. Robin Dořan, kolega vítěze závodu. A desátý Playde bod Marcus Ericsson, jeho týmový kolega, ale mluví doma Charles Leclerc. Na body nedojel. Mimo body Hiltonek, Ocon, Verstappen, Vettel, Sainz, Hamilton na 16. Leclerc 17. Gasly. A ten závod se vůbec nepovedl. Je tu na plénu, Fernando Alonso, 3 kola ztráty. Navíc to Van Dorn dostal ještě 5 vteřin. V úběžném pořadí Kepler s Markusem posunuli před Carlose Sainze. Já se posunu na místo 12. Posunul se taky Marcus Ericsson, Lance Stroll a Brandon Hartley. Pro konstruktorů Williams se posunul před Sauber. Myslím, že s tímto týmem budeme bojovat ještě po zbytek sezóny. Uf! Neudělal bych to se svým týmem za mnou. Jsem trailován za jejich pokyny závodu. Měl to profesionálky. Já dám, že to bylo profesionálky. Navíc mám showmanship. Tak. Jiný, já stávám se sportmanship. Před celou. Myslím, že mám větší grip. Mám větší grip než ostatní jezdci. Jako máme ze všech nejhorší. Dobrá strategie a skvělé auto na pneumatiky. Tak, to můj jde, on se spal, on se spal, ne já. Tak, jak nastala změna plnou na zemlou u aerodynamiky, kterou to postihlo? Tak. Jedině Leclerc zajel rychlejší kolo než já. Ale já výrazně ujel Lance Strollovi, Leclerca jsem těžko dotáhl. Splnil jsem i týmový cíl. 1030 bodů. 8 tréninkových programů, to se zavolí. Jak to, že mi u vás byla Force India klesla reputace? A začneme s kontraktem. Takže 18, 15, je ze stisněna. The more ambitiously we set our targets, the more willing the team will be to give us better perks. We'll have a few chances to suggest a deal, but we need to be careful. Zatím to zkusím takhle. If the contract exceeds your value to the team, it will be rejected. Nice! And too many attempts will leave us stuck with the original offer. All right, the terms have been agreed. All that's left is to sign the paperwork. You'll be on this new deal from the next day's weekend. Má za sebou životní víkend. Abyste byli u toho. Dobrá morálka, takže ten víkend byl výborný. Už bych asi, já musím ještě tady adaptovat. Tady part.
Našel bych už za 92 a... A podívejte se na to, v aerodynamice ztrácíme i na připlacení šasí aerodynamiku od Zaudlu. 38. Na další upgrade už nemáme, myslím, že tady bychom už... Tak se divíte, proč se nejdřív zvolí 4, jenže... Tyrku u upgradeu na spojenost převodovky, že teď je to absolutně jedno. 222 bojů. Málo výrazný. A příště... Příště velká cena Japonska! Tak naproti, kde jsem jezdil letos i s klasickými auty. Takže bych si něco mohl nabrat. Vlastně já jsem jenom ta SIčka a strafu mě a cílovou dvojku. No prdele! Získat 3 body. A pozor, tak na závod by měl začát prožet, ale pak... Tak to vidíte. Už se podívat. Jsme v kontaktu taky s Toro Rosso. Ale to možná někdy jindy. Bo na konci zase normální základní cena už 920. Tady. Nemí to se stane když, aby to jim adaptujeme pak součástkou, ale doufám, že to bude, že to, co jsme si upgradili, se přesune do druhé sezóny. Tak vody do tréninka. Aby to někdo líbí. Já děkuji, že jste se dívali. Ovšem. Než to ukončím, tak jsem pro vás připravil speciální díl. Co speciální díl? Nějaký bonus. Za to, že jste tady se mnou vydrželi a za ten bronz, který... se nám povedl získat v Rusku. Neskočila reklama, bude to na YouTube. Že to nějak přenastavím. Já nevím, že... Tady záznam obrazovky. Tak a už to tady máte. Je to všechno tady vlevo, nová animace a Polska už to byla. Pojďme na to. Ještě mezi tím ukončím, aby se mi nepřežíval notebook. Pojďme na tu animaci a... Společně si to nějak zareagujeme. A sledujte na mě.
neskutečně zajímá. Moc jsme teda nepřišli. Já taky jsem na toto vytvářel. Reakci s Hitlerem. Kdo chce, tak může na mikro mlknout. Takže teď se pojďme věnovat, co se tady děje. Sir, what is this idea about? My machine has one more success. Kdy dal ty titulky, tak si to domujte sami. Já už jsem udýchanej. I only need some time to prepare it for this. Then we can send one of us to fix the mistakes of the past. To stop Nightmare before he has started to destroy everything. Everyone will come back to life. But who are we going to choose for this dangerous task? Víme, že to vyšlo, ale zatím si to neviděl. I can't do it. I have run the risk many times, and this time no, I can't do it. Tak aspoň trpé. No. Co? I will do this. Vaše ty. I have to get in. No, no jo, viděl jsi ten trailer. I will fix all the sticks. And I will meet all our enemies in the grid every day they have dealing with us. I promise you. In this case, I agree. I am getting down to work now. I will inform you when I finish my preparations. No, tady se dívá a... na Mengo a... You will pay for everything you have done. A když jsem uviděl, co provedla, tak to byl velký průšvih. A už je konec. Tak děkuji, že jste se dívali, teď už je to fakt opravdu všechno. Zatím na shledanou!